Čau lidi, dneska jsem vydal video, kde jsem kupoval Forever Pack a přibližně jsem tam utratil 400 robuxů, jo. Koupil jsem před videem 400 robuxů, tak. A pak tady Dominik Marek, nejsem si jistý, jestli to je nějaká náhoda, před 50 minutama vydal Let's Go Forever Pack 350 robux. A Opening Let's Go Forever Pack koupil jsem si 400 robuxů před 2 hodinama. Nechci tady řvat, že to je nějaká jako, že mě kopíruje, ne, asi ne, ale je to spíš náhoda, ale tak jako no hate. Dominik Marek, docela jsi dobrý youtuber, lepší než já. Ale že jako jsem se tomu trochu divil, že jako jsem najel na tvůj kanál a najednou tam vidím tohle opening Let's Go 350 RB. OK, já si myslím, že to je jenom náhoda, ale doufám, že to není žádný jako kopírování moje video. OK. No, to je jedno. Tak, a tady? OK, to je jedno. Já možná zítra budu vydávat... ne, jestli chcete, tak tady, jak se to jmenuje, Real Geek. Tak jsem přemýšlel, že bych koupil tady od House pár figurek. Hele, nový merch a docela je pěkný. Pěkný drop, ten se mi líbí, to možná koupím. No tak. OK, to je pěkný triko, no tak to asi už, tak to si koupím, fakt pěkný. Ale, že teď nejde o to, ale že bych koupil třeba 2 krabičky tady těch figurek a natočil bych z toho video. Jo. Napište váš názor do komentářů, já si myslím, že by to mohlo být docela dobrý, že bych koupil takhle, co to je, ne, chci 1 nebo 2, že bych koupil takhle 1 a pak ještě tady Seria Karima, jestli se nepletu, no takže bych koupil ještě od něj a porovnal, jaká je jako hezčí a takhle, a jestli chcete, tak to natočím, ale je to potřeba. Kde je Seria Karima? Hele, Pajus má nový merch, nejlepší youtuber Fortniteovej. No ale tak nejsem od toho, abych tady normálně dělal reklamu lidem, ale tak tady napíšu sir. On už není na Real Geeku. Počkej, to je divný. Ale já si myslím, že tady, jo, tady jsem slepej. Jo, že má tady to docela pěkný. OK, tento má možná i hezčí než House třeba. Tady ta figurka se mi nejvíc líbí z tady těch všech. A dřevo by vám něco chtělo říct? No, ahoj lidi, mně se třeba osobně moc nelíbí ta Minecraftová s tou helmou. To mi přijde takový moc přeplácaný. Ano, máš pravdu, dřevo, ale jak říkám, tady to je asi nejhezčí, tady ty 2, protože to je 1 z 12, to je druhá nejzácnější, jo. Tady ty 2, upřímně nejvíce mi líbí tady ta, pak tady ta, pak asi tady ta, pak tady ta a jako poslední jsou tady ty 2. A napište do komentářů, jaká se líbí víc vám. Já to už nebudu okecávat a možná ještě jsem přemýšlel, protože mám fakt blbej mikrofon, tak jsem přemýšlel že bych koupil
Alza a že bych tady koupil, sakra, co to je, no takže bych koupil mikrofon nový. Schválně napište do komentářů, co si o tom mikrofonu myslíte, jestli by byl dobrý tady ten mikrofon. Pokud se v tom někdo vyzná, tak napište do komentářů, nebo když tak si vás přidám na Discord a řeknete mi, jaký by byl dobrý mikrofon třeba do 2000 korun. Jo. Na tady ten jsem taky koukal, ale u mě asi tenkrát zvítězil tady ten, protože je takový levnější a ještě no to je jedno. A ještě, kdyby se někdo vyznal v OBSku, já nevím, jak nastavit lepší kvalitu těch videí, že to má hroznou kvalitu ty videa, nebo se podívám, jakou to má kvalitu. No zase tak hroznou ne, ale třeba Fortnite, ale tam prostě lehce zapnu performance mod asi, že jo, no. Tam zapnu performance mod, tak. A to bude asi pro dnes všechno a někdy se zase uvidíme a čau.